to, vole. Dělej. Tak se nesekal. Je to Papa Amerikáne, proč mi dá to blbeč? Já se vám takhle našel do půl. Myslíš, že kameru nahel měl? To je vlastně nic nebude vidět. Tady jak dělal, že umíš na ty tvojí rybice triky, ne? Jaký rybice? Taky přemýšlel kameru na helmu, ale... No, to tak dobře nejezdím, abych si musel kupovat. No, na tý Suzuki bys vůbec ne. Ty se ztratil, když se zrovna nerozjel, veď? To je nějaká zvyžená. Jo. To je ská? Vidíš Papa Amerika. To bylo ty, prosím tě. No, že říkal, že vypadá polka to u tebe. No a u tebe to vlastně neříkal. Ne, já jsem říkal polgo, vole. Ne, on to říkal u každýho, vole. Ne, říkal, aha, ta Algérie vypadá, kdyby tam celá polku, takže dnes. Jo, tak když jsem udělal takhle, vole, tak... Newera? Taky Newera. Tak si řekl polku, že? Problém. Umíš polku, Gary? A víš, jak se tam chce polka? Ne. Tak. Jo. Jo, vím čáru. Ukáž. Tady ne. Tady ne. Já to moc nevidím. Ale to nevidím. Dobrý ne. Dobrý ne. Asi sprdeli. Já jsme tady dělali... Jdu do strkoho. Jak hláře zkazuje. Musíš se všechno zdokumentovat. Jak brečí. Ještě se tě přiblížím. Já ho úplně, ten prst úplně do voka zahrnul. To je nejlepší. Za oko. Za oko, do podvoku. Mě říkal za oko. Vy čo, já vám to říkal. Už ti říkat nebudeš, vole. Kuba. To musím ještě vystříhat, víš to, aby to bylo pořádný video. To jo. Takhle to je krásně vidět. Vidíme, jaký máš oči. Modrý. A už tady jsou.